Vážení přátelé, já bych vás chtěl přivítat v pravidelném čtvrtletním pořadu Československé televize Hudební studio M. Dnes bude účinkovat známé instrumentální... Pardon, to jsem tak. Známe instrumentální trio, které se nazvalo tak zajímavě, jmenuje se Hrob a... Ale nemám vykrát, abych je tak představil pro začátek, takže budu to brát tady z vašeho pohledu zleva. První člen kytary tohoto tria je basový kytarista Ivan Němec, člen, který hraje na flétnu a je zároveň uměleckým vedoucím tohoto souboru, je Ladislav Lohnický a třetím je hráč na kytaru Martin Gust. Takže já bych se nejdřív zeptal tady zleva Ivana Němce, aby nám řekl něco o své činnosti a o jeho povolání, jestli je profesionální nebo amatér. Tak prosím, Ivane. Takže já se to, jak vám řekl, jsem Ivan Němec, hraje na basovou kytary. A tohle k tomu nástroji, teda nástroj je to krásný, že jak vidíte, i když není to ono, jelikož kapelník, který nám měl obstarat na dnešek kvalitní nástroje, tak bohužel nic žádného nesehnal, tak jsem si musel půjčit od Ladislava. Co kecáš, neměl z prachy? Prachy jsem měl. Prachy jsou rozpůjčovány. Jo, tak, sluvič, takže sluvič. Jsem si půjčil od Ladislava Sokolíka náhradní nástroj, který je tedy kopií světoznámého nástroje, světoznámé značky, kterou teda teď nevím. Ale dá se na to zahrát. No, co bych vám řekl ke své dřívější činnosti, tak jsem samouk. Hrál jsem od začátku, začal jsem hrát v kapele Spektrum, pokračoval budu v kapele Spektrum a končil budu také v kapele Spektrum. Ano, děkuju. A teď přejdu vedoucímu Ladislavu Lohnickému. Tak, Láďo, co ty nám povíš? No tak, podívejte se, já mám nástroj. Nástroj, jo? Francouzské výroby. Je to za boníky. Takže je to nástroj. Přečti to ty, Alfy, přečti to. Noblet Paris. Alfy, to není celý. Noblet Paris. To jsou nějaký tým. Artist. To znamená pro umělce. A já jsem jenom naznačil. A chtěl bych říct tohle, ten nástroj má své výrobní číslo. A to číslo je... To číslo... Co tam je? Je tam nula. Ne, 186! 186! Ne! Tak co je tam ty chytrej? Tam není nic. Slina hudebníka, to je jako zlato. Bez slin není... Sopla tam vidím, tadyhle je sopl. Jak jsi tuhle měl, jak jsme byli v Suchdole, tak jak jsi za to smrkal? Jsi dobře? Můžu mít pět dne, budu kapesní, Mládí nešťastný musí brát kapesní. Takže děkuji Láďovi a teď Martin, aby nám něco řekl, teda když všichni začali o těch nástrojích, tak Martin, ty nám taky řekni něco o svém nástroji. Tak jak vidíte, já jsem tady dost nalehko, protože jsem se právě vrátil z Kuby. Z poslední světové soutěže kytaristů. On je opálený, po kubánsky. No a... Ne. Vzal jsem sebou několik lidí na posluhu a na nošení těch věcí sebou a tak. No, tam jsem se po třetí zúčastnil slavné kubánské soutěže o Zlatý kokos. Klasické soutěže tady klasických kytaristů, po třetí jsem vyhrál. Už to pro mě tak nějak nemá cenu tam jezdit, je to pořád stejné. Tak jsem se dal tady s těma dvěma dohromady.
třeba z toho teda vyrostne něco jiného, no, než ty kokosy. Já jsem hrával teda v různých sdruženích. S Laughlinem jsem hrával třeba, ale to nám nevydrželo, protože Laughlin tam neměl co hrát za chvíli. Laughlin je jistě jaký kytarista. Mě potom nudilo, no, vydává ty desky, takhle hodně se o něm mluví, ale víte, mě dost nudilo teda na každé zkoušce mu vysvětlovat, co se vlastně jedná. Ale kokos nezískal. Kokos nezískal, tam byla čtvrtý. No, jinak, co se týče nástroje, tak já mám nástroj vlastní výroby. Sám jsem si to řezal. Je to takové, je to, no, bambus, je to flikovaný tím kokosem, když jsem to kolikrátoval. On bambus je v těchto těch zemích a taky v Číně, tam jsem hodně oblíbený. V Číně pro takovou to neobvyklost mezi těma šikmo okejma. Je strašně levný nástroj prostě na to, no. A je to flikovaný tady z těch míst, to je to teda ten kokos, jo, tady a tady. Kdybych mohl do toho skočit, ty struny, to jsou pravý ovčí střeva a jezdíme je tahat ke Kartnimu. Ke Kartnimu na jeho farmu. Řekni to, že to je od Kartnyho. Ať nejpadáme jak brci z Balíkova. Je to od Kartnyho, ale Kartny posledně moc netahal. Netahal. Tahali jsme většinou sami, takže si myslím, že příště půjdeme tahat někam jinam. Tahali jsme vsuch dole, no tak. Ještě něco? Tady ten krk, ten mám z pádla, protože žádný dřevo nevydrží tolik jako pádlo vlastně. Při tom namáhání. Oni byste se divili, ale já kolikrát na tu kytaru při hraní působím ne silou až 300 kg na centimetr čtvereční. A to skutečně každé dřevo nevydrží. Ono je to taky praský na několika místech. No moc to neladí. Odborník to pozná, ale vy si to vůbec nevšimnete. No děkuju za rozhovor. A teďkon už bych přešel k věci, že? Protože jsme tady o to, aby nám tato kapela něco zahrála. Teda zeptám se znovu vedoucího, co to bude. No jasně, podívej se, já ti to beru od úst. My vám zahrajeme od Rolanda Kirka. Kde jsou ty noty? No, tak je to vzhůru nohama, no. Je to. Máš tady ten. No tak, já mám takový pomůcky někdy, tak si to tam. Je to serenáde. A chtěl bych požádat, protože... Co prosím? Chtěl bych požádat. Kukou! No je, mluvím snad. Ne, mluvím. To vole, kukačka! Kukou! No, hele. A já bych... Na Kubě se nemluví anglicky. Ale na Kubě se neskáče do řeči. Hele, já bych chtěl požádat, protože my jsme jenom tři, jo. A basa tvrdí muziku to máme, ale musí tam být taky to... A já vím, že Alfie je amatérský, ale vynikající bubeník. A tak bych ho požádal, aby sednul za rytmičák, Alfie. A rozjel to s námi. No já nevím, ještě bych se zeptal tady, jestli tady někdo není třeba nějaký amatérský bubeník. Nebo tak. Lepší než já. Tak dobře, tak já se nechám přemluvit. My za darmo ne, ale my ne. Využij tento vynikající nástroj zdejší brigády a zabubujeme teda s nima něco.